Dobrý den, vítám vás v Kolíně. Dneska bych vám rád ukázal byt, který může být vhodný jako startovní byt anebo jako investice pro další podnájem. Jedná se o byt 1+1, který se nachází v panelovém domě, který je po revitalizaci a i byt samotný prošel částečnou rekonstrukcí. Tak se na něj půjdeme podívat. Jen pár minut od domu je vše, co potřebujete ke spokojenému životu. Je tu k dispozici několik supermarketů, základní školy, lékaři, obchody, dětská hřiště a tak dále. Takže se přijďte podívat, budu se na vás těšit. Mějte se zatím hezky a nashledanou.